Vítám vás v Barcelone u 5. videoreportáže ze série F1 AMA sezóny 2009. Na startu máme 22 jezdců, čili plné startovní pole se ukázalo na tomto závodu. Poté, co se všichni postavili tam, kam mají, nám zasli červená světla a nejlépe do závodu vyrazil Tomáš Herman, startující ze druhé pozice. Předpoklad, že na trati je hodně jezdců, určoval, že v první zatáčce budou nějaké problémy. Doplatil tam na to Martin Lesaj, ale nejvíce na to doplatili Red Bulli. Pavel Dušek tam si ho tam jezdci pohazovali a stejně tak Zdeněk vyhlídal. Na startu nám zaspal vůz Jakuba Srnky, který pro problémy s motorem nepokračoval v závodě hned od začátku. Si jezdci rozdávali souboje, od celého hada nám přitáhl do prvního mezičasu Patrik Burdiej, za ním se Martin Lesaj dostal před Pavla Čarného. Ze své pozice se ale nemohl těšit příliš dlouho, protože nasledovala jeho chyba na výjezdu. Se to zatáčka, Pavel se dostal zpátky. Na konci rovinky Nissan se si pokoušeli vybrzdit své soupeře, byl tam BMW a stejně tak se si drali dopředu i v poslední šikaně. Do druhého kola na městě přivedl Tomáš Herman, za první čtveřicí se vytvořila mezera, kde bojoval Tomáš Nať proti Toyotě Pavla Černého. Takto se na brzdy dostal před svého soupeře, za ním bojovala čtverka, Toro Rosso tam byli, Martin Lesaj a Lukáš Rampáček. Tomáš Repík se nejdřív dostal před BMW a potom zatáčce Renault i před Martina Lesaje. Všechno to ze zádu sledoval jeho týmový kolega Štefan Fajks. Martin Lesaj si nejdříve takto oťukal Tomáš Repíka a v následné zatáčce ho dokonale vybrzdil. Pavel Dušek už měl problémy na startu a takto podruhé kontaktoval se svým týmovým kolegou a navyše takto ucpal vjezd do boxu, doplatil tam na to Václav Dyna. A Šek Bartoš byl naopak velmi pozdní na brzdách a nevyšel mi útok. Také útočil na brzdy Lukáš Rampáček, první čtverka měla teda již náskok. A Vašek Bartoš byl velmi aktivní na začátku. Také aktivní byl hned od začátku z Force India pilotovaný Martinem Lesem, ale ten musel na svou penalizaci. Jak už jsme mohli vidět v Bahrajnu, tak velmi pěkný souboj spolu sváděli opět Petr Kulhan a Tomáš Herman. Souboje kolo na kolo, jestli si nechávali dost místa a diváci jen stávali se sedatel, vítězil zatím Tomáš Herman. Tomáš Repík si takto připravil svůj přední spoiler, když nedobrzdil při útoku na Pavla Čarného. Tento útok Ferrari nebyl povedený a nebyl povedený ani útok Petra Kulhana, který ťuknul do Williamsu Tomáše Hermana a následně ho musel počkat, jestli tam ztratil mnoho pozic zezadu. Po startu z boxu se probíjel Roman Loskot a dopředu šel také Tomáš na brzdy. V té době vévodili celému startovnímu polu oba Renaulty. Slabší chvilku si vybral Václav Dynha, kdy poslal své Super Agury do zdi, poté už jen zavezl vůz k mechanikům a v závodě nepokračoval. Petr Kulhan se musel probíjet dopředu, stejně tak to zkoušel Patrik Burdiej, ale tvrdým kontaktem poslal Tomáše Nadě do hodin, který se propadl až za Marka Slavíka jezdící na BMW. Petr Kulhan se tentokrát už čistým manévrem dostal před Tomáše Hermana. Marek Jaroň zde přichází o pozici v souboji s Tomášem Hudákem, poté i s Romanem Loskotem, kterého Tomáš Hudák radši pustil před sebe. Marek Jaroň pokračoval v chybách, dostal se před něj jak týmový kolega, tak v poslední šikaně také Honda Milana Dostála. Vepředu se nám vytvořila dvojička Vanča a Bartoš. Martin Lesaj odstoupil, když předjížděl Zdenka Vyhlídala okolo. No a na dvakrát se před Pavla Černého dostal Štefan Fajks. Před Černého se dostal i Roman Loskot z Ferrari. Potom Pavel Černý tvrdým útokem se nedokázal dostat pod Štefana Fajkse. Bojovali proti sobě Tomáš Nať a Petr Kulhan. Petr Kulhan se dral dopředu. Útok nevyšel ale Tomáši Hermanovi.
Václav Bartoš měl problémy s pneumatikami, které mu velice rychle odešly, a proto ztratil hned 2 pozice po chybě. Následný útok už mu nevyšel a Ferrari Patrika Burděje si pohlídal do pozici. Marek Jaroň měl problémy na výjezdech a velké problémy měl také Aleš Herman, který takto roztřískal svůj Williams a zatím v této sezóně nedojel ani jeden závod. Marek Slavík při útoku neúspěšný a ocnul se v kačírku. Na trať se vrátil až za Romana Loskota. Velmi agresivní jízdu předváděl Tomáš Herman, ta se mu vymstila ve druhé zatáčce, kdy udělal hodiny. Pneumatiky Václava Bartoše vůbec nedržely, proto probrzdil předposlední šikanu a poté pustil McLaren před sebe. Dopředu se dostával Milan Dostál, který měl velmi konstantní výkon. Problém s gumama měl i Petr Kulhan, kdy takto přišel o pozici v souboji s Tomášem Naděm. Poté ještě vytočil v nájezdu na cílovou rovinu hodiny. Problémy pokračovaly na voze Václava Bartoše, který nejdřív pustil pozici Tomáši Nadějovi, poté Romanu Loskotovi a ještě ke konci kola vystřílel takovéto hodiny a dostal se před něj Marek Slavík. Zbývalo nic jiné, než zajet pro nové pneumatiky. Stejně tak měl učinit Petr Kulhan, který se nadále trápil. Velkou smůlu měl Tomáš Herman, kterému selhalo spojení. Do boxu nám zamířil Patrik Burděj, poté Pavel Černý a jel tam i Lukáš Rampáček se Štefanem Fajksem. Ve vedení nám zatím kroužil Tomáš Vanča nadále, za ním se odehrával souboj Nať Loskot. Marek Slavík při nájezdu do první zatáčky udělal chybu, musel se rabat z kačírku. Roman Loskot zde uzavřel Renault a ten se ocnul ve smyku, naštěstí oba pokračovali dál. Václav Bartoš měl nadále problémy i po přechodu na nové gumy. Patrik Burděj ztratil spojení a Václav Bartoš v dalších potížích, tentokrát velmi efektní hodiny. Z první pozice do boxu zajel Tomáš Vanča, okolo později se tam potkali Roman Loskot s Petrem Kulhanem. Roman Loskot se vrátil k Tomášovi Vančovi do tvrdého souboje, zkoušel útoky téměř v každé zatáčce, ale Tomáš Vanča držel pozici, než udělal chybu v nájezdu na cílovou rovinku, té už Roman Loskot využil. Opět po rovince Nissan docházelo k nejvíce útokům, zde Tomáš Vanča zavřel Ferrari, poté ho také pustil. Lukáš Rampáček byl snadná kořist pro obě vozy Toro Rosso. Dříve Štefan Fajks a poté i Tomáš Repík se před něj hravě dostali. Tomáš Vanča přednal svou snahu a ztratil přední spoiler v souboji s Romanem Loskotem. Tvrdé brždění to byl Václav Bartoš, před kterého se dostal Marek Slavík, ale ten takto roztřískal svůj vůz BMW. Těsně nevystačilo palivo Pavlovi Čarnému a musel proto prodruje do boxu. Ve vedení nám bojoval Tomáš Nať, který převzal úlohu po Tomáši Vančovi. V souboj o poslední bodovanou pozici Tomáš Repík udělal chybu a na 7. pozici se takto dostal Pavel Černý před Tomáše Hudáka. Útok Tomáši Repíkovi už nevyšel a proto se také musel spokojit s 9. pozicí. To ale ještě gradoval souboj o vítězství. Tomáš Nať si připravil útok na výjezdu, ale nezbylo pro něj místa a proto si pro vítězství dojel Roman Loskot, druhý Tomáš Nať a třetí na McLarenu Petr Kulhan. Na závěr nám jezdci ukázali, jak se dá malovat z Formuly 1.